Ahoj, vítám vás u Example Solvu na Mirror Cube. Co to vlastně ten Mirror Cube je? Mirror Cube to je vlastně Rubiková kostka 3x3, něco jako toto, akorát, že se tam nemění barevná kombinace, ale tvarová kombinace. Takže v zamíchaném stavu je to něco jako... Je to prostě mnohoúhelník. Ne. V zamíchaném stavu má prostě takový divný tvar. Na začátku solvu si najdeme ten nejvyšší střed. Je to jednodušší, protože když se na začátku zbavíme těch největších kostek, tak v posledním vrstvě se nám bude o hodně líp orientovat. Takže tady je tento střed nejvyšší, takže k němu si najdeme kostečky s dlouhou nálepkou a dáme je k němu. Třeba tohle vložíme vedle toho. Musíme dát ale pozor, aby ta dlouhá nálepka nesměřovala, nebyla na straně toho středu, nebyla tady, ale aby byla tady od středu. Druhá už je tady vložená od začátku. Potom třetí je tady, že tu vložíme jednoduše. A poslední je tady, to je na jeden tak. Máme tam vložený. Teď potřebujeme, aby nám kříž jsme ho měli sladěný, tak tady je to stejné, tady je to v pohodě, tady je to taky v pohodě, ale tady je schod, tady je taky schod. To znamená, že musíme tyto dvě prohodit. Tak. A kříž máme složený. Teď první vrstva. Najdeme si ten největší roh a ten vložíme do toho největšího místa, co tady je. Když se na to tak podíváte, tak tady je jasně viditelné, že největší místo je tady tohleto. Takže si ho dáme na to místo a vložíme ho tam pomocí tahu RU, R', U'. Hop. A je tam vložený. Další je ten druhý největší. Zase doporučuji od největšího postupovat, je to nejpřehlednější. Tak ten sem určitě nepatří. Nebo patří. Ten sem určitě patří, ale jenom ho musíme obrátit, takže pomocí tahu RU, R', ho tam vložíme. Tak. Další tady máme. Tento je druhý největší. Ten je taky už na svém místě, takže ho zase jenom otočíme pomocí tahu RU, R', tak až dokud se nám to nevloží. Tak, vloženo. A poslední je tady tento. A ten patří sem. Což je čtvrtý největší roh, takže ten patří sem. Do čtvrtého největšího místa dole. Tak, vložíme. Máme první vrstvu. Teď začneme zase od té největší hrany. Od této. A tu vložíme, zase si najdeme to největší místo, prozradím vám, že je nad tím největším rohem, největší roh, místo na největší hranu. Takže dáme si to sem, tomu, aby to bylo na stejné, aby to tady bylo rovné, ta plocha. A ta kostka potřebuje vložit doprava, dáme algoritmus ABL na pravou stranu, vložíme.
Další největší je tady tato. A ta je uvízlá tady, takže ji potřebujeme dostat zpátky do horní vrstvy. To uděláme tak, že místo této vložíme nějakou malou. Vezmeme třeba tuhle malou, tohle je tady, vložíme ji algoritmem sem, takže na pravou stranu ji vložíme, takže tento LBL algoritmus. Takže dáme si ji ke středu, aby byla se středem v rovině. Potřebuji vložit doleva, takže uděláme algoritmus na levý příklad. Teď další je tato, další největší hran. Tato, co tady vidíme, takže tu si dáme k tomuto středu. Zase na rovinu vložíme LBL. A poslední tahle ke středu, tady ke středu a vložíme. Tak, takže potřebujeme si na začátku poslední vrstvy uvědomit, která kostička je vlastně která, bychom věděli, kterou máme naorientovat nahoru při OLL. Tady jsou to jednoduché na klasické 3x3, všechny žluté návrhy. Tady jsou to všechny ty největší nálepky. Každá kostička tady z těchto všech má jednu největší nálepku. Takovou velkou plošku. A tu vy potřebujete otočit směrem nahoru. Takže tady se podíváte na to zhora a tady máte, tyto jsou vysoké, než si potřebujete stůl udělat kříž nahoře. Takže tady uděláte, tady máte Včko, takové, takže máte V, takže uděláte algoritmus na V a máte kříž. Tady zase jsou ty největší plochy, tady máte kříž, jedno se vám složilo, takže to bude buď sun nebo antisun. A tohle je antisun, protože plošky, které potřebujete dostat nahoru, jsou tady, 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 což je stejné jak tady. Tady, tady, největší ploška, bílá. Největší nálepka, bílá nálepka. Největší nálepka, bílá nálepka. Tak toto funguje. Takže si to dáte takto. Algoritmus na antisun. V poslední vrstvě si potřebujete najít vlastně světla nejdřív, jestli tam jsou. V poslední vrstvě si najdete nejdříve světla. Když vám to nejde počítat a světla najdeme tak, že najdeme dvě stejné kostičky ve stejné vzdálenosti od středu. Takže pokud tam ty světla nemůžete najít, nebo to nemůžete to rozlišit, si vezměte pravítko, pěkně si to přeměřte. Tohle je 1,5, tohle je 2, to nepasuje. Tohle je 1,5, 2, nepasuje, 2, 1, nepasuje, 1, 2, taky nepasuje. Když tam nemáte žádné světla, tak uděláte ten algoritmus, když to máte bez světel, když tam máte světla, dáte si dole, uděláte si algoritmus na světlo. Já tam žádné světla jsem nenašel, takže udělám algoritmus na bezsvětelství. To nám všechny rohy dokončí. A teď poslední věc. Tady si u posledního kroku si musíte akorát uvědomit, která kostička se kam přesune. A k tomu přesunete ten
k tomu použijete ten algoritmus. Takže tady je to, vlastně máte blok vepředu a kostička vlevo patří na protější stranu. Takže uděláte na to ten algoritmus. Máte složeno.